Dobrý den pro učitele, ahoj pro studenty, tady je Terka s Kájou a vítáme vás u našeho podcastu, kde se budeme bavit o sopce. Já vás zdravím. Přesně jak řekla Terka, budeme se zabývat sopkou pro obor číšník a číšnice. A tedy, co je to vlastně sopka? Je to samostatná odborná práce, kterou žák hotelovky píše na vylosované téma a následně ji odevzdává na svém pracovišti u paní mistrový nebo u pana mistra, který po svém hodnocení odezdá paní Pluchový ke finálnímu hodnocení. Každý obor má sopku trošku jinak. Každý rok je jiné téma, který posílá Cermat. Těch témat je přesně 20 a každá škola si vybere 4 témata, ze kterých se následně losují žáci ve třídě před paní Pluchovou a třídním učitelem. Losování témat pro rok 2024 a 2025 je termín v lednu, ale přesný datum bohužel zatím neznáme. A Kájo, co obsahuje sopka pro číšnice? No tedy, to je úplně jasný. No přece to obsahuje úvod, formuláře, které nám rozdá paní Pluchová k vypracování kalkulací, slavnostní menu, které se musí sestavit tak, aby se hodilo k vylosovanému tématu, objednávkový formulář, žádanku na inventář, nákres tabule a zasedací pořádek, kuver, charakteristiku nápojů a pokrmů, časový harmonogram a vyúčtování akce. A nesmíme taky zapomenout na to, že musíme přeložit naše meníčko a charakteristiku do jazyku, co jsme si vybrali, buď do angličtiny nebo do němčiny a samozřejmě závěr. Tedy, a už si vzpomínáš? Už víš, jak vypadá sopka? No jasně, že si vzpomínám, jak vypadá sopka. A ukáže vám to paní Pluchová při losování anebo vaši učitelé na odborných výcvikách. Sopka má zadaný určitý počet stran a také velikosti, písmen a styl písma, který musíte splnit. Je vytištěná v kroužkové vazbě a svázána. A kde si nechat sopku svázat? V D-printu u Metropolu, jako jsme to udělali my. Ale samozřejmě si to můžete nechat svázat i jinde, ale je to nejblíže ke škole. No a Kájo, jak vlastně dlouho máme na odezdání sopky? No tedy, my jsme na to měli 6 týdnů, ale je to takhle vždycky. Takže každý má na zpracování sopky 6 týdnů. Sopka se odezdává, když máte praxi, takže odezdáváte hotovou práci učitelům odborných výcviků. Ale nezapomeňte sopku vytisknout 2krát do školy a pro vás. A když jsme náhodou potřebovali poradit se sopkou, za kým jsme vlastně šli tedy? Tak jako většina studentů, tak i já jsem šla za mojí paní mistrovou, aby mi poradila s mojí prací a případně, když nemáte paní mistrovou, tak buď vám paní Pluchová přidělí nějakou mistrovou, anebo vám také pomůže paní Pluchová, ale musíte si s ní domluvit konzultaci. Ale pokud budete mít nějaký problém se sopkou nebo jakýkoliv dotaz, nebo budete potřebovat pomoc, normálně běžte za svýma mistrovýma. Oni si na vás určitě udělají čas, když budete mít domluvenou konzultaci a oni vám určitě rádi pomůžou. V našem dalším díle našeho podcastu si pozveme prvního hosta a s ním se budeme bavit o sopce pro kuchaře. A tohle by bylo pro dnešek všechno. A ahoj! Ahoj!